Vyrazili jsme do pražského Monster Gymu, kde trénuje Mahmud Muradov, který se dostal do UFC. A co on na to? Ahoj, zdravím tebe, fanoušky, prostě stálo, máme to na papíře, můžu to říct, že já jsem UFC fighter, první uzbecký UFC fighter a prostě ty pocity, když něco děláš správně a to je můj byl největší sen, když já jsem usínal, tak jsem vždycky chtěl tam jakoby zvednout vlajky, už ne vlajku a prostě pro mě to něco znamená. Bohužel mám málo času na přípravu, mě dali 12 dní, tak já už vím předtím už nějakých 2 týdny, no 15-17 dní, když mě to nabídli, tak jsem říkal, že takové nabídky neodmítaj se. Začal jsem přípravu, ale myslím, že i tohle překvapím. No říkáš, že takové nabídky se neodmítají. Ty jsi jakoby jednou vlastně odmítl od UFC, trochu od UFC, protože Dana White, prezident, tě vlastně zval do své show úterní, ale ty jsi řekl, že chceš jít přímým vchodem do UFC, je to tak? Ano, protože já myslím, že já zasloužím to, protože mám spoustu výher na dobrýma jménama, bývalý UFC fightery a jsem v žebříčku, jakoby nějak jsem pohybuju ve stovce, jsem první v Česku, první v Eastern Evropy a myslím, že to jsem čekal na UFC smlouvu. No a co to pro tebe znamená, že opravdu jsi první uzbecký bojovník, který se prostě v nejslavnější lize představil? Ale doteď ještě tomu nevěřím. když jsme bavili o tom, ten Ital musel pod UFC chceli mě. Oni mě už i v Americe, když jsem byl, oni Dana White říkali, hele, počkej, ne zápas, my tě dáme smlouvu. Ale já říkám, já nemůžu čekat. Já mám jakoby obrovský fans za sebou a sám sebe znám, já jsem blázen, prostě musím mít zápas a zápasy furt. A nemůžu jakoby čekat, jo, 2-3 měsíce, půl roku. Jsem říkal, jo, a odjel jsem a začal jsem tady přípravu a oznámili, že na Octagon 15 budu zapasit. A prostě mě řekli, hele, máme tady nabídku pro tebe 8-4, ne 7-7, protože 7-7 zabítá. Jsem říkal, hele, super beru, super soupeř, mě posune v žebříčku, když já tam ukážu se, vyhraju ho a oni mě ještě řekli, že když vemeš ten fight, tak pro nás uděláš, jakoby, pomůžeš nám, protože rozpadala se ta karta. Tam 2-3 zápasy vypadly. Aha. A oni řekli, že potřebujeme někoho z Evropy, tak já říkám, uzbecký Čech, jsem tady a prostě oni řekli, super, když nám pomůžeš, tak jakoby potom máš to u nás a má to tak, jak to je. Furt tomu nevěřím, fakt. Já jel jsem z Teplic, měl jsem tam seminář a on odmítnul mě, Ital. Aha. A mě si řekli, on dostal zranění nebo něco, já nevím, jichní politiku nechápu, tak říkám, nevyšlo, to je jedno. A jedu z Teplic a můj manažer dal do stories, welcome to UFC, bracho, gratuluju. Já říkám, hele, to neděle, já to nemám rád, když nejsem. A on říká, ale seš tam? Oni mi posílají smlouvu, tam bylo neděli a on říká, zítra máš smlouvu, já jsem tomu furt nevěřil. Říkám, ne, když nebudu podepsaný. Včera jsem podepsal a furt tomu nevěřil. A oni mě poslali, že můžu dát to ven, že jakoby můžu sdílit a propagovat. Tak jsem říkám, tyjo, to se stalo a na Instagramu můžu vyměnit UFC fighter. No a jak na to reagovala rodina přece?